Gustavo. Čau vec lidi, zdraví vás Vesel, pokračování naší střílečky Blood a my budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili, ale znovu se rozhodneme, jestli půjdeme tady touhletou cestou, jestli podplaveme ty pylony a půjdeme do kola zvaného chrám, nebo jestli uděláme tady těch pár kroků zpátky a vstoupíme do toho portálu, do kterého se nám v minulém kole tak moc nedařilo objevit tu správnou kombinaci. Ale když jsem se pak díval na internet, zjistil jsem, jak moc blízko jsme byli pravdě. Stačilo vyměnit tyhle ty dva symboly. Tady má být oko, no tak oko, a tady má být měsíc. Toť vše, secret level. A jaký bude? Co myslíte? Myslíte, že bych se proto rozhodl, kdyby nebyl lepší než ten, do kterého jsme měli původně jít? Si pište, že je lepší. Je to totiž pokračování toho našeho karnevalu a protože já mám zábavu o karnevali rád, tak se radši vydáme znovu na karneval. Vydáme se tady na pekelnou jízdu na pekelné autodráze, nebo nějaké vodní dráze teda. Pokud se nám podaří vypořádat se tady s Gargailem. No tak. To máš za to, že jsi otravoval. Ještě je dobrý, že on takhle dohořívá. Doutná pěkně. Dobře mu tak. Mně po něm smutno nebude. Tak, děkuji za dynamit. Já mám svůj taky. Zhoř. Ty taky zhoř. Výborně. No a nám teď nebude už nic stát v cestě. Vezmeme si tady TNTčko. A tomu říkám dynamit. Můžete tomu říkat, jak chcete. Pro mě je to dynamit. Ještě si tady zahrajeme takový malý fotbálek. Kde je ta lebka tady? Tak. Že bychom trefili toho mima? Skoro. Zkusíme to ještě jednou. Je, oni jsou tady ti mimů je tady víc. Co nám předvádíte pěknýho? No. Mimochodem víte, že se dají zničit tady ty balonky? No. Dokonce to udělá i zvuk praskajícího balonku. Takže Sloth, the happy mutant, ten by tady na nás mohl čekat, ale taky je tady House of Horrors, no refunds. Takže se podíváme, co tady na nás čeká. Over the lips, through the gums, look out to me, here I come. Oh yeah. Krudok Skrua, umři. Krudok Skrua. To používám teď na lidi na ulici, když mě štvou. Ou, vás tady je. No tak, vy mě ubíráte ty životy, je budu ještě potřebovat. Neměli jsme jich náhodou 200, než jsme sem přišli a hned takhle na začátku jsme to vyfejlili. No jsme. Já jsem to vyfejlil. Dobrý. Tak se podíváme. Tady vezmeme si pár nábojů, brokovnici. Ticket, please. No jistě, lékárna. Ta se může vždycky hodit. The Riverite of Terror. Co to bylo? Jo, secret. Já jsem věděl, že se to vyplatí tady na to zmáčknout. Hey kids, you must be at least this tall to ride. Já myslím, že tak vysocí jsme. Co myslíte? Flares si vezmeme. Srdce nepotřebujeme. Ale co uděláme? Tady se nedá nic. Co uděláme je, že si to tady uložíme. To rozhodně. Uložíme to tady pod názvem jízda. Nebo jída. Ne, jízda. Tak. Tady je totiž přehozená klávesnice. Není tady něco? Není. Zničili jsme plagátek. Tak jo, jdeme se podívat, co tady na nás čeká. Zatím to vypadá jenom na bandu nepřátel, který nám nic vlastně nemůže udělat. Vesela tady nic nepřekvapí. Pavučinka. Co toto? No? S váma něco mám dělat, nebo co? Ah! Málem jsme tam zahučeli. Já mám strach tam jít.
Jo, dobrý, ono to jde vyskákat takhle hore. A neřví. Jo, ono to vyplavuje i ty spálený... Ty spálený nepřátelé. No tak se prostě tady poplaveme trošku, no. Poplaveme si. Hele, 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 hele. No. Die, bitches. Vy mě nic nemůžete. Ještě vstáváš? A co takhle světlici? Tu byste nechtěli, světlici byste chtěli, co? Co to tady je? Oh no! To je dynamit. Dynamit nechceme. Dobrý, v pohodě. Takže, co to tu máme? Heleme se. Je tady nějaký potvorák. Nějaká hlava, to bude zřejmě další easter egg, ten jsem kdysi už někde viděl. Kuk? Tak. Dobrou noc. To jsou blbý mříže, když jdou takhle rozbít tady těma hráběma. Tak. A jedeme dál. Tohle to vypadá na velice zajímavý secret. Tady dokonce stříká ze zdí krev. Já myslím, že na tuhle tu atrakci byste svoje děti brát neměli. Ruku na srdce. A Krudox Kruo. No dobrý. Tak jsme přišli o polovinu životu. Teoreticky. Na nás čekají tady dole, že? Jo. Teoreticky i prakticky. Tak tady máš špalík dynamitu. Oh yeah. To jsme měli udělat rovnou. No naštěstí ještě nějaký životy máme a hlavně máme tu lékárnu, takže nebudeme dávat load, protože to bychom se uloadovali. Máme safe, jízda. Jízda a jízda. Já mám strach. Já mám strach normálně, já mám regulérní strach, co tady bude dál. Nevezmeme si radši Thompsona. Co to je za divný zvuk? Jako kdyby ty stěny dýchaly. Stěny se zubama. Kdo to kdy viděl? Jak to, že máme tolik životu? Já jsem použil tu lékárnu, že o tom nevím. Ozývají se tady divný zvuky. Jo, dobrý, oni zase vlítli do té vody, to mám strašně rád. Čekat, nepoužijeme teď ty jump boots, co jsme... Jo, my už je nemáme, super. Já jsem je určitě někde vůl použil, proto jsem slyšel jakýsi ten gong. Vy jste na mě určitě řvali, že je používám, no tak co už nedělám, že jo, nic. Tak, tady se tady ta... No, dobrý, tak jsme právě umřeli. Krudox Krua. Ano, děkuji vám pěkně. Jízda. Jsem zvědavý, jak toto uděláme teda. Takže nic. Konec srandy, podíváme se radši, co je tady takhle. Tady zdá se není nic, co? Ne, počkat, něco tady je. Jo, vylezly nám tady zase ryby a dusíme se dokonce i. Kejlebe! A je po nás. No! Takže co teda uděláme? Jízda. Čekat, když to teď necháme, tak co? Jo, tak nemáme žádný náboje, nic. Tak to se nám nelíbí. To se nám vůbec nelíbí. A co když dáme teda zase konec a dobře projedeme to znovu? S tím, že si nebudeme plýtvat ty boty a zkusíme tam na to místo normálně vyskočit. My jsme vlastně nic moc neudělali, protože jsme byli takový opatrní. Teď už aspoň budeme vědět, kudy kam. Takže se připravíme na Gargaila, který tady bude na začátku. Budeme mít opět 200 životů. Hráli jsme zatím jenom chvíli, takže to není opravdu zase nějaký takový extra epic fail. To se prostě někdy stává. Pojď sem. Kde seš? Gargaile. Pojď.
No tak pojď, no vidíš, že to jde. To už by ti mohlo stačit, ne? No vida. Počkat, tady je... Jak jste se sem dostali? Vy si umíte otvírat dveře? No... Tohle je epičtější začátek, než to, co jsme měli původně rozehraný. Teď to jde jako po másle, až na ty lagy, asi je to hrozně náročná hra na můj počítač. Takže, teď víme, že jsou tady takhle za rohem. Takže tady máte Madonax and Fearbooks. Ne. Umřel někdo. Čím jste blíž tady nepřátelům, tak tím ubírají víc. A čím jste dál, tím je líp zabijete. To je taková veselová přímá úměra. Tak umřel tady někdo nebo ne? No dobrý, no tak... Nevyřešili jsme to s těma životama úplně... No tak sakra, umřel tady někdo nebo neumřel? Vždyť jsem hodil dynamit, on se zasmál, Caleb. A teď najednou tady... Teď najednou tady tolik nepřátel. Vy jste se tak najednou vzali. Jo, na vás jsem zapomněl. Ale nevadí. Ne, pojďte. Bodnu vás. No tak. Ještě tady byl jeden zombiák. Tak tohle to si určitě vezmeme, protože štíty budeme potřebovat na maximum. Jak by řekl kapitán Picard. Takže, flares. Jo, ty jsi doputoval až sem. Co tady děláš, brachu? Nesmějte se mi. No vida. Tak, už víme co. Teď je tady ta, co tady ti zombijáci. Samozřejmě i nějaká ta hlava. Ale protože jsme už prozkoumali, tak tam můžeme v klidu hodit dynamit. Caleb se nám rozesmál. A tady použijeme náš napalm. Tak, jde to jako po másle. Teď si to teprve můžeme uložit. Tady jsou očička asi z té hlavy. Takže save. Jízda. A můžeme pokračovat. Hned jakmile tady skočíme sem, výborně, tak tady můžeme hodit dolů také dynamit. No, ten máme na šestce, jo. Užijte si ho? Jo. Ale mám pocit, že někdo přežil. Že jsem zaslechl jednu smrt a ano, je tam. Takže znovu. Děkuji pěkně. Jo, výborně, proč ne? Proč si neubrat 40 životů? Takže load. Jízda. To jsem to Počkat. Proč se mě to naloudovalo sem? A já už na to kašlu, tak prostě máme 105 životů, no. Máme lékárnu, boty, všechno. Proč nedělat faily? Takže save. Save, ano, přidáme další Ačko, ať je v tom pořádek. Tak. Ježiši. Jo. Takže dva ubozí nepřátelé, jak jste viděli. A jak dovedou zatopit? A všimli jste si, že jsme najednou měli 100% těch bod? Tak. Děkuji. Umřete. Tak, boty vypnout. Děkuji. A radši si to přepneme tady na tu nějakou blbou Beast Vision, nebo co to je. Protože... Počkat, my nepotřebujeme náboje do brokovnice. Nepotřebujeme, tak je budeme chvíli používat. A do té vody nepůjdu. Leda bych musel. Je, tady je nějaký řeznictví. Ale... No, vidíte.
nabídka je velice pestrá. Je to čerstvý. A teď tě odpálím salvou. Tak. No vidíš. Hele, flares. Flares se hodí. Ukazoval jsem vám vlastně, co se dá s těma světlicema dělat, když použijete tu alternativní střelbu. Radši to nechtějte vědět, že žere to strašně moc nábojů. Tady to vypadá jako řezník, který asi přišel o kšefty, tak se oběsil. Mě by zajímalo, jestli by mě to zabilo, kdybych tam šel. Si to radši uložíme. Tak. Jo. Je, nezabilo, ale ubírá to životy. No, tak aspoň víme, co to znamená, tady tohleto. Tady se asi dělala fašírka. Klíč máme, že jo? Ano. O, zbraně akimbo. K čemu asi budou? Já začínám mít strach. Takže zbraně akimbo, jo? Tohle je myslím začátek, že jo? Tady jsme začínali, tak kdyby jsme to tam rozbořili, tak teoreticky my jsme se zase někam dostali. Já jsem se bál asi oprávněně, no určitě jsem se bál oprávněně. Tak. Jo. To je pěkný. A my se vrátíme pro ty náboje, protože 72 nábojů do brokovnice už není tak pěkných, jo, ty životy se mně taky líbí. Tak. Tady máme. A ještě tam byla tady na začátku ta krabička. A hned máme 100 životů. A kolik nám přidá tady krabička? 15. No a vlastně jsme nic neprodělali. Životů máme 100. A co je tady? Tady bychom se taky mohli podívat. Tak. Jo, já chápu. Tady bychom vejvali, vyplavali, kdybychom měli tu... No to je jedno, když bychom šli do té vody, tak tohle je to místo, kde jsme měli vyplavat, ale ono to tam bylo nějak uzavřený. Tak, tady žádný secret není, co? Není. A když to tady rozbiju... Tak to nic neudělá. Děkuji. Teď si na chvilku vezmeme Thompsona. Tady naši rychlopalnou zbraň. Rest in pieces. Jo, další 4 náboje, vida. Ale no tak, snad si nemyslíte, že tady na vás budu, že se s váma budu kamarádit. Tak. Děkuji vám za vaši milou společnost. Jo, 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 tady ti vojáci ubírají tak moc. Tak moc. Co pak je tady? Shotgun shells. To jsme vzali jeden náboj snad, ne? No tak to ne, to určitě ne. Oni hážou dynamit. Kam jsem to hodil? 54 životů. To není tak moc pěkný, jak to bylo ještě před chvílí. No, uděláme save. Tak. Máme ještě tu lékárnu, že jo. A vlastně tam na začátku je ještě jedna, takže bychom se při nejhorším pro ní mohli ještě vrátit. Tam někdo šel. Nic? Hele, tady jsou nějaký náboje, pusť mě tam. Pusť mě tam. Jo. Drum of bullets. Tak máme, našli jsme buben nábojů. Ale tady je nějaký stroj, nějaký mechanismus. Kde je ten nepřítel, co tady byl? Jsou tady podivné zvuky. A zdi s očima nikdy nevěstí nic dobrýho. Nikdy nechoďte do místnosti, ve kterých na vás ze zdí koukají oči. To
prostě nikdy není nic dobrýho. Tady toto jsou, jo, to není žádný stroj, to jsou nějací hadi ve zdi. Jo, jsou to hadi. Ta zeď krvácí, to je další důvod, proč bychom té zdi neměli věřit. Hoši. Ale. Hoši, děkujem. No, flares si zase hned vezmeme, život je veselější, tady uděláme save. Podíváme se, co je tady. Tady není nic. Tady by mohly být duchové. Duchové jsou hodně nepříjemní, nepřátelé, tady v této hře. Zvuky u nich jsou opravdu nervy drásající. Bez srandy. Už zase ty? Palex! Je, hele, my jsme na začátku. Já se hned cítím líp, když vidím ty mimi. My jsme tam nechali dynamit. Jsem s ním. Ještě něco jsme tady nechali, snad ne. Tak. Šupy dupy a jsme v hupy. Co je tady? O! Krysátka. Tak. No. Čekat, tak kdybychom šli tady dál, tak dojdeme kam? No, nesekej se. Co je to, nejde vyvíjet do vzduchu? TNT. No. Je, zase jsme tady na začátku. Takže musíme chtě nechtě jít přeci jenom tady. Chtě nechtě tam půjdu. Já tam chci i nechci. Čeká, tam něco, tam jsou zase sudy. No, to by mohlo vybuchnout. Mhm. Co pak to je? Napalmovačka? Napalm launcher. Napalmový oběd. Nějaký launcher to je. Launcher, nebo co to je? Kolik máme do launchera? No tak, na nějakýho hodně, hodně slabýho menšího bose by to asi stačilo, no. Umři. Ježiši, Palex! No, takže to musíme ještě pro... Jo, super, my jsme to neuložili, proč taky to ukládat, že jo? Že je to naprosto zbytečný si ukládat hry. Zhoř, zhoř! Ano. Tak. Jo, tady to vlastně nemusíme rozbít, protože tam je dynamit, který bychom použili tady na tohle, takže je to fuk. Tady jsou ty krysy. Tak. Good night. Když po mně střílejí. Takže to tady trošku vyčistíme. Nikdo neumřel. No, konečně někdo umřel. A co bychom ještě tak mohli tady spáchat nebo natropit? Tak, tam umřel někdo další. Teď si to tady teda uložíme. Tak. Jo, já už vím, co jsme udělali předtím za chybu. Já totiž, jak dávám Enter pro načtení dalšího kola, tak nevím, proč se ta hra jakoby... ta hra na to reaguje, jakože aktivuju zrovna ty věci. No, tak máme 100 životů, no.
to není konec konců zase tak špatná věc. No. A teď co uděláme? Buď to tam můžeme házet dynamit pokoutně. Tak. Což můžeme zkusit takto jednou. Máme ho dost. A nebo můžeme napalmovačkou... Nebo můžeme napalmovačkou tam udělat sekundární útok. No, teď jsme to možná vyřešili kompletně. Jo, tak to jsme vyřešili dobře. Ono tam bylo dost asi toho TNTčka, tady jsou ještě nějaký lahvinky. O, medovina. Můžu něco vypít? Nemůžu. Tak. Na této straně asi nic není, co? Keep out. Tak, tady je nějaký vzkaz pro nás. Ale nic, nic, co by nás extra zajímalo. Je očička. Co tady to TNTčko mě znervozňuje. Mhm. A teď jsme rozbili ty flašky. Zatraceně. Tady je safe. Ano. Kde to jsme zas? Pro boha živýho. A hele, tady je vstup do toho kola. No, takže jsme to udělali docela chytře. Ještě se páme teda, kam to vede dál, tady dolů. Že nenecháme nic náhodě. Jo, jasně. Tady už jsme byli. Takže musíme tam dolů jít. Fajn. No tak jsme si to prošli a teď teprve v příštím Let's Play se podíváme do dalšího kola, který nás teda zavede do chrámu, do templu. Co ten Gargoyle? Mě ho líto tady nechávat. Slyšíš, je mi tě líto? No, vidíš to. Tady toto jsou taky gargoylové, pojďte. No, jo, když do toho píchnu, krvácí to. If it bleeds, we can kill it. Tak, kolik máme nahráno? Kolik máme nahráno? 28. To je standardní blood čas. Podíváme se ale ještě maličko kousek do dalšího kola, aby jsme věděli, do čeho polezeme. Ne, podívejte, kolik nepřátel tady zůstalo a secrety skoro žádný. No, on to celý kolo byl jeden velký secret, takže není to zase takový fail. Takže teď můžeme dát tady chrám. Chrám. A jdeme se pát do chramu. Co blesky? Budou blesky? Budou blesky, dobrý. To si ještě pamatuju, když jsem kdysi sledoval Let's Play tady na tohleto kolo, že tady takhle za začátku uhodí blesk. Vstávej. Dřevorubče. A ty jsi musel provést něco hodně ošklivýho, když tě tady nechali takhle. No aaa! Já mám strach, že se ten Gargoyle probere. No tak... To byl hodně... To byla hodně velká náhoda. Zhoříš? Zhoříš? Kde hoříš? Zmizel, bug. Jsou to čáry a kouzla. Čeká, takže save. Uděláme save ve chrámu. Tak. Jo, no to mě vštve prostě, že vždycky se... To takhle, jo, takže tam se vlézt nedá. Je vždycky, když se načte to kolo, tak máme 100 bot. To je dobrý, to budeme využívat. Boty nesmíme nikdy vypotřebovat. Myslím, že tohle to bude hodně hardcore kolo na střílení. Tak jo. Víte co? Já vám ukážu, co dělá sekundární mod u napalmu. Takhle to vystřelí několik koulí. Proletí to tady pěkně, proleze. A zabije všechno, co se dostane do dosahu.
Aspoň, že ty ubíráš málo tím, že házíš ty svoje kosti. No, tohle to byl jenom takovej, jenom taková malá ochutnávka, to nebudeme hrát dál, protože jsme teď vypotřebovali napalm, který si budeme šetřit. Ale já vám děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám tohleto video, další pokračování karnevalu, do kterého už se bohužel nevrátíme, líbilo, ale čeká nás zase další krásné kolo. A doufám, že mi zůstanete věrní, děkuji všem nově příchozím odběratelům. Užívejte života, pařte hry, užívejte života, pařte hry. A co tak říct závěrem? Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat komentář, like nebo odběr. A to je asi ode mě dneska všechno, takže vám přeji veselé hraní, veselé sledování tady toho videa, který jste teď dosledovali, takže vám děkuji. No a zase u dalšího Let's Play příště, čau vec lidi.